nechám to být. Vždyť to není drama, přijde čas a třeba se najdeš sama. A najednou si tu, je to jako blesk čistýho nebe. Čemu mám oči, nemůžu je spustit z tebe, jsem jak zpomalenej, když věty ze sebe soukám. Všichni okolí už tuší, kam koukám, západ slunce, první hejce angličtiny druhá. Snažím se ovládat, když to nestruha, co dělat s láskou, jak se tlačím na povrch ven. Nevíš o tom, ale začínáš mi plnit můj sen. Hello, kids, baby! Ale to tak...